Velská radnice významně podporuje místní organizace. V letošním roce je zadotuje částkou 1 300 000 korun. Nejvíc 200 tisíc dostane sportovní klub SK Kbely. Ten pod sebou sdružuje 6 podklubů. Velkou Kopanou a handspalku, cyklistiku, florbal, volejbal a šachy. Takže tyhle ty peníze jdou na chod jednotlivých týmů. Jestli to je startovní nebo na rozhodčí, je to na materiální pomoc, co se týká dresů, vybavení těchto z těch týmů. Je to na spoustu dalších akcí, které ty týmy jednotlivý pořádají, jestli to je za fotbal ples, jestli to je za fotbal mikulášská zábava, za cyklisty, jestli to je nějaký ten závod Pahorek. Jo. Peníze klub rozděluje podle počtu členů. Nejvíc jich mají fotbalisté, největší obnos peněz proto putuje právě jim. Velkou členskou základnu mají i cyklisté. I díky penězům radnice se ve Kbelích ale nově rozjíždí i tréninky malých florbalistů anebo kbelská šachová reprezentace. Chtěl bych poděkovat městské části Prahy 19 úřadu, že nás podporují náš klub, co se týká SK Kbely. Každoročně dostáváme dotace, ty dotace nejsou malé, ale při našem počtu týmu je to adekvátní částka na to, aby jsme prostě mohli ty kluby uživit a mohli jim kupovat a podporovat různýma věcma, kupovat jim vybavení. Z peněz se bude taky financovat ples sportovců. Ten bude v Lidovém domě, a to 17. ledna. Vstupenky jsou v prodeji v restauraci Na hřišti. Děkujem za přístup! Sportovní klub SK Kbely funguje zhruba 2 roky. Za tu dobu se počet jeho členů zvýšil na 370. Základnu mají na stadionu Václava Seiferta. Jakékoliv informace o činnosti klubu, případně náboru do jednotlivých týmů, najdete na stránkách www.sk-kbely.cz.